Dovolte mi, abych vás srdečně přivítala na dalším ročníku Týdne vědy a techniky Akademie České republiky. 11. listopadu byl slavnostně zahájen další ročník festivalu Týden vědy a techniky. Tentokrát s podtitulem Věda, svoboda, odpovědnost. Myslím si, že každá společnost by si toto měla připomínat. Přednášky, výstavy, akce na pracovištích, dokumentární filmy, workshopy, vědecké kavárny a mnoho dalších aktivit budou tedy zaměřeny na tzv. Globální hrozby. Ať už jde o plýtvání potravinami nebo například klimatické změny. Tedy témata, která jsou skloňována čím dál častěji a dotýkají se každého z nás. Neméně důležité téma Týdne vědy je svoboda. Letos si připomínáme 30. výročí největší události našich moderních dějin, sametovou revoluci. Však také slavnostní zahájení doprovodila vernisáž výstavy Listopad 1989 Cestou k demokracii, kterou připravil Ústav pro soudobé dějiny Akademie věd. Týden vědy je už v plném proudu. Přijďte se podívat. Program najdete na www.týdenvědy.cz.